Sláva rodu, přátelé, jestli nás vidíte a slyšíte, chtěli bychom vám dneska na základě toho, že máte na nás otázky ohledně pomluv, který se teďko rozjeli od živého žlebu, od osoby, která je nám vlastně známá jenom z toho, že jsme se tam potkali z očí oči. Neřekl nám, že se jmenuje Dušan, že to je ten Dušan, který na Telegramu vlastně byl odejít, protože tam sdílel věci, které se, když bych to řekl, příčí dobrým mravům, protože ukazovat mrtvou kočku, jo, a tak dále, když my máme kocoura, takovýhle ty věci. Takže jsme tomu člověku, takže jsme se s tímto člověkem jak bych to řekl, jakoby rozešli a netušili jsme, že to je ten člověk, s kterým jsme si v živém žlebu povídali, jmenuje se Dušan. Ano, víme, že on rozesílá všem pomocným rukám, že jsme nějaký agent. My jsme řekli, že jsme agent československý a ty věci všechny, které děláme, ty všechny věci, které vám ukazujeme tak, jako kdyby dnešek byl náš poslední. Proto se budeme vyjadřovat i k těmto pomluvám, které se šíří právě skrze veřejné maily, protože my ty věci děláme veřejně, neschrejváme se, nedáváme tajné adresy našich setkání, ukazujeme vám to všechno veřejně, takže může tam na ty naše setkání přijet každému vysvětlíme ty věci, proč je děláme takhle, z jakého důvodu je děláme takhle. Snažili jsme se to v tom živém žlebu ukázat všem. To, že tam někteří nepřišli a někteří nám neřekli, že jsou těmi a nezeptali se nás z očí v oči, ale hned začali rozesílat tyhle ty pomluvný maily o tom, že pracuju nebo spolupracuju s UONZ, s nějakými jmény, které ani neznáme, které nám nejsou vůbec vědomí a tak dále. Dokonce tam osočil i v těch mailech, když to řeknu, pomocnou ruku Opavy, hej, Briana, což je mladý kluk, který cvičí, dělá zdravou výživu, cvičí, jo, věnuje se rozvoji těla i ducha a i na něj si ten Dušan vlastně zasedl a i jeho nějakým způsobem se snaží pomlouvat mezi mladými lidmi a tak dále. Tak chtěli bychom se vyjádřit za prvý, nespolupracujeme. Bylo by dobrý, kdyby ten člověk, když už teda o tomhletom takhle píše, ukázal ty skutečnosti, který tam popisuje. Jo. Maruška Kulíšková nestaví barák někde na Kladně, jo. Vůbec něco takového může opravdu vypustit člověk, který je, bych pro mě řekl, který má nějaký vidiny, nebo nevím, jo, jsou to jeho pomluvy, my jenom můžeme říct, že tento člověk, jestliže si říká člověk, tak páchá právě ty věci, které člověk nedělá, protože člověk to řekne z očí v oči. Jo, my jsme v tom živém žlebu se s ním bavili, dokonce jsme mu tam řekli, že na Vsetíně existuje skupina, která vlastně tam je kolem toho Jarila. I on řekl, že vlastně kolem toho Vsetínska se pohybuje, že tam je vlastně ta skupina Jarilo, že je dobrá ta skupina Jarilo. My jsme mu k té skupině Jarilo řekli, že skupina Jarilo jede UCC, OPPT a agendu živých. Hej, po včerejším vysílání už budu říkat agenda živých, jo? Že jejich znakem je kotva, což je podle námořního práva, a kormidlo, což je také podle námořního práva, že tato skupina Jarilo si právě tady bere na naše území právě tu agendu těch živých, ukazuje ji, tvoří ji. A my jsme řekli, že to není naše cesta, že cesta državy Čechoslovakia, a to jsme vám ukázali ve včerejším vysílání, kde jsme udělali ten rozbor vlastně toho, jakou cestou výstupu jdeme, protože to sebeurčení je to nejvíc. A právě to sebeurčení
Jo, právě to sebeurčení, který teďko se rozjíždí u těch živých lidí, který vám budou říkat, jako Dušan vám tam bude říkat, jak se máte vyvázat, jakým způsobem se máte vyvázat, jakým způsobem se máte sebeurčit a ukazuje vám to sebeurčení právě podle agendy živých. Agenda živých je pod OPPT a UCC a to je cesta cizácká, ne naše. My se odkazujeme čistě a jasně na naše věci, které máme my tady, protože Československo, my přeživší potomci národů Československa jsme jediné národy na světě, který mají účinný a platný zákon 424, paragraf 5 a paragraf 3. Podle paragrafu 5 jsme usvědčili všechny politické strany, všechny politické poskoky toho režimu těch politických stran a politických hnutí, že jsou všichni vlastizrádci, protože neměli co dělat ve federálním shromáždění. Od 1. listopadu 1991 do 31. prosince roku 1992 zástupci všech, tam si všichni podali ruce, zástupci všech politických stran, všech politických hnutí se spojili. Od té doby jsou v tom spojeneckém svazku, všichni jsou švagři a všichni jdou proti nám. Tam se spojili v tom okupačním období. To znamená privatizace, zánik Československa, to všechno jsou důkazy té vlastizrady a velezrady. Komu ty peníze dali, víte už dneska po 30 letech, jak se vynořují tyhle ty miliardáři v domnění, že je to promlčeno, hej, že ty politici tady zakotvili hned od 1.1.93, že vlastizrada je po 30 letech promlčená a tak dále. Není to pravda. K 1. listopadu 1991 je vlastizrada, velezrada nepromlčitelná. A to je ten pevný bod. Nenecháme nikoho zrušit zákon 424, který je tady platný od 1. listopadu 1991, který usvědčuje všechny novodobé politické strany, všechny novodobé politiky za těchto 33 let, že spáchali vlastizradu a jedou to v souběhu. Není to promlčený, je to nepromlčitelný. Proto se snaží vás zavést pod rok, i pod datum. Když už do 91. tak vám řeknou, že to bude do toho 9. měsíce, jo, že do 9. měsíce, že od té doby je to neplatný a všechno a tak dále. Podívejte se, my si vybíráme všechno, to nejlepší od vzniku Československa do dnešního dne. Když to bude zítra, tak do zítřejšího dne, protože i zítřek může přinést něco dobrého pro nás, aby jsme si z toho vzali to dobré. Vybíráme ze 107 let dějin Československa to nejlepší. Je nám jedno, jestli to bylo za první republiky, jestli to bylo za komunistů, nebo to bylo po této době. Každá doba nám ukazuje dobré věci. I tato 33letá doba té vlastizrady nám ukázala, co se tady stane, když necháte ty politiky, aby nám rozkradli, zadlužili každého jednoho občana Československa. Připravili o majetky všechny, připravili nás o podíly všechny. Nepotřebujeme německé reparace cestou LVČR nebo těch Čechoslováků, který vás lákají na tyhle ty reparace z Německa a tak dále. Nepotřebujeme tady žádný zlatý tele, zlatý prase, který vám sem nosí agenda živých lidí, jo? Z Krkaničů, Paramonovů a z těch poskoků, tohodle toho, když bych to řekl, nového světového řádu. Jo? Ukázali jsme vám včera, vy, co jste neviděli včerejšek, puste si včerejší vysílání, tam jsme vám ukázali, že se opíráme jenom o naše věci, jenom o to bádání dějin Československa, kde si vybíráme všechno. Víme, že žádná ústava nebyla nikdy odsouhlašena tím politickým subjektem lidem. Jo? Lid, ten politický subjekt, lid, který vzniká a zaniká zákonem. Proč vzniká a zaniká zákonem? To nám ukazuje zákon 542, kdy zanikl občan ČSFR
a lid ČSFR. To znamená občan, lid vzniká a zaniká zákonem. Splní tedy zákonnou normu, kterou tady vypsali politické strany, politická hnutí. Všechno jsou to soukromé právnické osoby, které se zabývají veřejnou správou. To je nejlepší biznis, kde nemáte žádnej, kde nestrácíte peníze. Jo? Protože zadlužujete ty občany, kteří toto nevědí. A my přicházíme s tím, že jako občané ukončujeme občanskoprávní svazky na základě našich, ne na základě cizáků, na nějaké OPPT, UCC a tak dále. A jak se nám jeví pan Dušan? Pan Dušan se nám jeví jako občan, který vás zavádí pod správu OPPT a UCC. Oni vám říkají, že nic nemusíte podepisovat. Samozřejmě, že nemusíte už nic podepisovat, protože oni si toto území už přivlastnili. Oni už si přivlastnili území České republiky, Slovenské republiky skrze zapsané spolky, jako je Rozkvět, jako je Nova Bohemia a jako je SPD Rod. Tyto spolky, tyto družstva, tyto podílová družstva už operují na našem území právě skrz tyhle ty agenty a jeden z nich je i ten Dušan. Jo? To, že jsme jim šlápli na kuří oko, to my šlapeme na kuří oka všem, který vás tady se snaží zavést do područí nového světového řádu. A Paramonov, Skrkanič a tyhle ty poskoci, které jsou tady na našem území. Mohli jste se, stáhli jsme i tu mluvu, která byla u Rudy Vávry na Československo žije. Máte to na Telegramu, stáhli jsme to, můžete si tam poslechnout, kdo co říká, můžete tam, zjistíte, že jsou alergičtí na to, když tam položíme 3 otázky, nebo když tam dáme takovej ten jas, protože jsme tam chvilku ukazovali o tom, že tady je država Čechoslovakia a tak dále. Můžete si to pustit, můžete si na tom udělat svůj vlastní pohled, protože je to o vašich pohledech. Jo? Vy si budete rozhodovat o svých životech. Jo, tak to je a tak to i činíme. Proto děláme ty věci veřejný, proto můžou všem mailem poslat, všem pomocným rukám poslat tyhle ty pomluvy o tom, že by si Maruška Kulíšková stavěla na Kladně dům. Ten by mě fakt zajímal a jestli tam někde je, tak to prodáme a budeme mít prachy, protože jestli se tam někde... Jo, to už, když mě honili exekutoři, ne, že bych si půjčoval peníze, ale že jsem neplatil pokuty za odtah nebo jakože za špatný parkování a tak dále. Nikdy jsem si nepůjčoval od bank peníze a tyhle ty věci, aby mě honili exekutoři kvůli tomu, ale když mě honili exekutoři, tak jedinej takový majetek, jakože který jsem měl, byl vozejk, takový ten malej metr s takovýma těma malinkýma korbičkama, metr široký, jo, 2 metry dlouhý, jo, a jmenuje se jacht. A volá mi exekutor a říká nám tenkrát, no vy tady máte jachtu, tak my tu jachtu prodáme. A říkám, my máme jachtu, jo, vy máte jachtu. Říkám, v pořádku, tak jestli se vám podaří tu jachtu teda prodat, tak si z toho vemte ty peníze, co vám nějakým způsobem jakože dlužím, protože z pokuty za odtah 1500 bylo, já nevím, 10 000, 20 000, po 10 letech to mohlo být 250 000, nevím, ale taková jachta, že jo, tak jsem říkal, tak to nic, pak se omluvil a řekl, že to je vozíček jacht, jo, jacht, vozej, takový malinký vozíček na takových malinkých kolečkách a tak dále. Vy, co máte, tak určitě víte, o čem mluvím. Takže podívejte se, pomluvám se můžeme bránit, když nám je někdo řekne z očí v oči. Když jsme byli v živém žlebu, tak jsme tam s tím člověkem mluvili. Netušili jsme, že to je Dušan, bavili jsme se s ním jako s kamarádem, který je na Vsetíně. Ještě jsme mu řekli, že máme na Vsetíně přátele, že tam známe to Jarilo, že je to dobrý spolek, ale jdou tou agendou těch cizáků, jo? Mají tam ty kormidla, mají tam ty kotvy, jedou tu agendu těhle z toho námořního práva, jedou ty cizácké příběhy. Podívejte se, jedou cizácké příběhy, nic víc, nic míň. Jo?
Dobrý lidi, ale naletěli, jedou a propagují cizácké projekty. To je pro mě, to je za mě to jarilo, jo, já za to nemůžu, jo, já je nepomlouvám, že by to byli nějaký, jo, hajzlíci a tak dále, ale říkám ty skutečnosti. Vždycky to říkáme, ty skutečnosti. Neposuzujeme člověka podle jeho morálky nebo charakteru a tak dále, jo, to si necháváme pro sebe. Ale není to čisté, když člověku, s kterým stojíte z očí v oči, jo, a on se s vámi baví jako kamarád, jako přítel a tak dále. My jsme ho dokonce obejmuli, když jsme ho tam tuď odjížděli a tak dále. Bavili jsme se s ním venku, přivedl ho tam Ruda Vávra, i s Rudou Vávrou jsme se bavili. A podívejte se, musíme říct jednu věc, oba dva tito lidé jedou agendu živých lidí. Opírají se o cizácké projekty, vystupují a sebeurčují se podle cizáckých projektů a návodů. To je skutečnost. Jo? Když si Ruda Vávra píše dvojtečku ve jménu, je to Poštovní unie. To je největší organizace. Poštovní unie je jedna z největších organizací OSN. Jo? To znamená, všichni se usvědčují z toho, že jedou cizácké projekty, odhlašují se jako cizáci pro cizáky. A to, že nemusí ten živý, který teďko jakoby vyslech ty videa od třeba Rudy Vávry nebo od Dušana a tak dále, můžete se na to podívat. Jsou tam cizí slova. Jsou tam naváděčky, abyste se vy prohlásili sami dobrovolně za živý. A v momentě, kdy se prohlásíte za ty živý, okamžitě spadáte pod ně, protože oni už mají u OSN zaregistrovaný živý člověk, jo? Živí lidé. Oni už to tam mají zaregistrovaný, že na tomto území Čech je to rozkvět. Morava, Nová Bohemia, Slovensko, SPD rod, už to mají rozparcelovaný. Teď už jenom čekají na to, kdo se bude hlásit. Já jsem tady živý, já jsem tady v pořádku, čárka. Já jsem tady další, ano, čárka. Odkud seš, odtamtud, v pořádku, bereme, registrujeme a tak dále a tak dále. Ta registrace už je učiněná. Každý nový občan, který se prohlásí, který se sebeurčí za živého, je pod jejich agendou. Jo? Je to jako když na sobě nosíte Adidas, tak podporujete ten Adidas. Nemusíte být členem Adidasu, ale jste Adidas. Když nosíte Hugo Boss, nemusíte být členem Hugo Boss, ale podporujete Hugo Boss. Jo? A tak dále. No, nemusíte mít s nima nic společného. Říkáte, já s nima nemám nic společného, já jsem se nikde nezaregistroval. Ale oni zaregistrovali to území, že na našem území tady mají ty, který vás budou jakoby úkolovat, který vám budou ukazovat. A k těmto lidem patří právě, když to řeknu, Ruda Vávra a i tenhle ten Dušan. S oboumi jsme se bavili z očí v oči, obou jsme ukázali sebeurčení člověka, ukázali jsme tam dohodu, ukázali jsme tam všechno, měli jsme tam Blackův právnický slovník, který jsme tam ve finále zapomněli, takže nám ho Jindra přiveze. Máme v živém žlebu pomocnou ruku državy Čechoslovakia, což je Jindra, hej, všichni ho tam znáte, má tam i Editku, jo, a tak dále. Máme tam i přejitele pomocné ruky državy, když bych to řekl, hlavního nástěnkáře Milana Bílého Vlka, s kterým jsme si vyříkali ty věci a tak dále. On to ví, takže my jsme v pohodě, hej. Nechtěli jsme udělat ty škody nějaký, aby, když tam byl v tom pro nás nepřátelském území, protože jsme viděli, jaké vlajky židozednářů a chabatistů se tam vyvěšují vedle vlajky državy Čechoslovakia. Všechno jsme tam vysvětlili, všechno jsme tam řekli, hej. A odjížděli jsme ho tamtu. Úplně v pohodě se všema. Jo? To, že nás začali od té doby pomlouvat a rozesílat tyhle ty maily, kde nás špinějí, že jsme spolupracovník UONZ, jo, nějaký jména, víte, že já si jména vůbec nepamatuju, takže mě jako, a ani jsem s nikým takovým nejednal. Jedinej, s kým jsem jednal, byl major Lustig, hej, byl to major Lustig, který nás oslovil před přáteli, když měl
Mach, a to už je hodně hafolet, když měl Mach na Hradčanském náměstí tu svoji první akci, protože nejdřív, abyste se dostal do Evropské unie, taky musíte začít pomlouvat, abyste se pak do té Evropské unie na základě těch pomluv dostal. Jo? Takže Mach se dostal, to byla taková jeho předvolební kampaň za svobodný a dostal se do toho parlamentu Evropské unie, o kterým vlastně, který špinil, hanil a tak dále, pomlouval, jo? Jak je proti a pak tam skočil šipku a byl tam. Jo? Takže tam za náma přišel major Lustig, byl to major, představil se nám, ukázal nám placku, hej, ochrana osob a budov ve zvláštním režimu ochrany, byl z toho sboru policie, nevím, jestli to je tajná policie nebo tohle, ale vím, že to je útvar ochrana osob a budov ve zvláštním režimu ochrany. Já jsem to všem přátelům, kteří tam k nám chodili, s kterými jsme se bavili, já jsem to všem řekl, toto je major Lustig, on se jim představil, takže to byl jediný člověk, který přišel mezi nás a který jasně jako poslouchal, co říkám a tak dále. Mně je úplně jedno, je mi to úplně jedno, jestliže máme někde besídku, z očí v oči. Je mi úplně jedno, jestli tam sedí fízl, jestli tam sedí kriminálka, jestli tam sedí biska. Já nemám co tajit. Hej, my nemáme co tajit. My všechno, co říkáme vám tady, říkáme veřejně. Já bych do toho, i kdyby mě jako někdo měl do toho protokolu v uvozovkách, jako nemám jim co jiného říct, než to, co říkám. Jo, tam já nedělám žádný tajnosti. Jo, vy se všichni můžete podívat, že máme to setkání, hej, v Olbramovicích, těšíme se tam na vás, že vám tam řekneme ty věci. A kdyby tam seděla kriminálka, řekneme vám ty věci, protože to není žádný páchání žádného trestného činu. Jo? Nepácháme žádný trestný čin, nejdeme proti systému, říkáme, že systém je dobrý, jen byl uchopen organizovanými zločinci, kteří jsou zástupci všech politických stran a všech politických hnutí na území Československa. Je to organizovaný zločin, je to režim politických stran a politických hnutí a je to organizovaný zločin. A my jdeme zákonně, dle zákona 424 paragrafu 3, jdeme mimo ně. My s nima nebojujeme, hej? My je nemáme, naším úkolem není je někde nahánět, trestat, dělat komise, vyšetřovací komise a tak dále a tak dále. Každý, kdo tady na tomto území Československa za posledních 33 let zprivatizoval, ukradl majetek národu Československa, tento majetek neopustí, chápete to? Neopustí území. Máme tady pole, louky, lesy, vodu, ovzduší, máme tady fabriky, máme tady všechno, co potřebujeme k tomu, aby jsme do práce chodili na 4 hodiny denně. Hej? A za tyto 4 hodiny denně, protože když těch soustruhů máte míň, když těch ancestrů je tady míň, tak se u něj vystřídáme po 4 hodinách. A ten výsledek, který z toho bude, ten podíl, ta jedna ideální 15 miliontina, bude rozdělena každý rok a vyplácená v zálohách 85 000 korun na hlavu. Když se zbavíme těch parazitů, kteří tady ovládli všechno, ovládli tady průmysl, ovládli tady zemědělství, ovládli tady dopravu, ovládli tady všechno skrze ministerstva dopravy, ministerstva financí, ministerstva vnitra. Všechny tyhle ty žáby na pramenu jsou v rukách organizovaných zločinců. Vy to všichni víte a proto jdeme mimo ně. Cesta mimo ně je vědomá ztráta občanského průkazu, protože to je ten důkaz toho, že s těmi politiky končíte. Jo? Je to důkaz. Není to to, že jak vám teďko tady, furt jsou to otázky, furt je to ta otázka. A když mám ten pas, tak jsem přeci pořád ten občan, pořád mě tam registrujou, pořád mě tam, ano,
Ale když vědomě ztratíte tu občanku a dáte to na vědomí té matrici, dáte to na vědomí na ministerstvo vnitra, že s nima ukončujete tento občanskoprávně politický svazek, tak máte důkaz, že jste to udělali. Protože nejít k volbám, to dneska nestačí. Nejít k volbám a říct, já s nima nemám nic společného. Máte, protože držíte legitimaci veřejnoprávní občanské společnosti. To je ten důkaz. Hej? To je ta vazba. Takže když máte a jste držitele občanského průkazu, nemusíte chodit k volbám. Oni jsou rádi, protože vy, když nejdete k volbám, tak oni si to stejně rozdělí. I kdyby tam přišel jeden komunista, tak tady bude vládnout komunistická strana. A víte proč? Protože všech 8 milionů držitelů občanských průkazů se k tomu nějak jinak nevyjádřilo. Jo? A vyslovili jste mu tichý souhlas, tomu jednomu komunistovi, tomu jednomu Babišovi. Je jim úplně jedno. Jim je úplně jedno, kolik vy tam budete, jako koliko dáte hlasů. Teď víte, že to tady počítají Američani podle amerických projektů. Jo? Mají ty programy, jak to sčítat, jak to přetočit, jak do toho vniknout. Teď vám to říkají všichni. Teď už to víte minimálně 2 volební období. 2 volební období, to víte. 2 volební období víte, že tady volby počítá americký počítačový program. Víte to. Slyšeli jste to. I víte, že kdyby volby mohly něco změnit, tak je zrušej, zakážou a tak dále. Všechno to víte. Jen vám unikla ta nejpodstatnější a nejdůležitější věc. Držitel občanského průkazu legalizuje a je členem politické komunity. Je členem té politické komunity. Protože splnil zákonné podmínky stát se členem politické komunity. To může splnit Ukrajinec. To může splnit Bulhar, který emigruje na naše území, získá tady trvalý pobyt a tak dále, a tak dále. Jsou to podmínky pro to, aby se tady, to může být Černoch, může to být kdokoliv, kdo splní zákonné podmínky té politické, občanské, veřejné společnosti. Chápete to? Každý, kdo splní zákonné podmínky, se stává členem té politické komunity, té politické společnosti a dává ten mandát. Takže tady je 8 milionů držitelů občanských průkazů. Minus tisícovky naši, který ty občanské průkazy už nemají. Dozvídáme se, že někdo nás poslouchá 2 roky. Hej, a že 2 roky nemá občanský průkaz. A že se 2 roky nic neděje. A my se ptáme, co děláte proto, abyste dali na vědomí, že v tom místě je člověk, který nemá občanský průkaz. Že 2 roky si věci vyřizujete na pas. Že se vám nic nestalo. Proč neukazujete svoje zkušenosti v tom místě, kde žijete? To jsou ty naše cíle. Aby vy, kde žijete, jste dali na vědomí, že jste tady jako člověk, že nejste občan. A včera jsme vám řekli, že do věku 50 let jste člověk. Od věku 50 se stáváte čelověkem. Hej? A od věku 60, těch 10 let, to je ta hranice toho vědomí, který načerpáte za těch 10 let. V tom věku 60 se stáváte čela, protože už rozumíte těm ostatním čelům, těm čelám. Hej? Takže jste čelavěk. Máme tady 3 stupně toho vědomí, 3 stupně vědomých prožitků. Takže člověk, človíček, malinký človíček, který se narodí, to je človíček. Hej? A ten človíček je tady do 18 let, pak se z něj stává člověk. A ten člověk sbírá vědomosti, zakládá rodinu, živí rodinu, vychovává svoje syny a dcery. A ve věku 50 let dosáhne vědomí
Čelo má tady už uložené to vědomí, takže je to čelověk. A od 50 let, když už má ty vnoučata, hej, stará se, pomáhá vnoučatům a tak dále, tak už se napojuje na ty čela. To znamená, v 60 letech jste čelavěk. Hej? Takže to jsou ty tři postupy, které vám ukazujeme, protože ten parazit napodobuje všechno. Všechno napodobuje ten parazit. To, co jsme přijeli, když jsme v roce 17 řekli ás jesm, že to vědomí, ten vědomí ásu těch našich předků, díky staroslověnštině, obrazovému písmu, jsme zjistili, že tady je ta karuna a že je tady to slaviansko-árijské vědomí. Hej? Že nám ukázala ta staroslovenská Boukovica, nám ukázala cestu v obrazech do těch run. A že se teď zabýváme těmi runami, že vám tady ukazujeme ty obrazy a že to je, co vám tady otvírá to podvědomí, protože ty naše vědomosti našich předků jsou tady zachované právě v tom našem písmu, právě v té naší mluvě. Proto parazit vás zdraví, sláva rodu už dneska, hej, který se pohybujou kolem, tak to víte, jo, že jsou tady paraziti, který operovali a operují i kolem živého žlebu a tak dále. Proto tam máme pomocnou ruku Jindru, hej, který si s těma věcma poradí. A jak bych to řekl, řešíme to na férovku, hej, z očí v oči. Kdyby se nám pan Dušan jakoby v uvozovkách řekl, to jsem já, co jste mě vyhodili ze skupiny Država Čechoslovakia. Dobře víte, co tam Dušan dával na Državu Čechoslovakia. Takže všechno říkáme a všechno řešíme na férovku. Jo? Neřešíme to vůbec, neřešíme to nějak skrytě. Jo? Řešíme ty věci z očí v oči, máme to tak nejradši. Jo? Neidentifikoval se v uvozovkách, jo? Neřekl nám, to jsem já a tak dále. A po živém žlebu začaly pomluvy. Jo? Začaly pomluvy. Ano, stojím jim na kuřím voku. Stejně jako jsem jim stál před 10 lety na kuřím voku, stejně tak jim stojím teď. Jo? Na kuřím voku. Šlápnu na to kuří oko. Ano, protože oni se vtírají, oni vlezou všude možně. Jo? A co stačí parazitu? Jenom když přinese tu pochybnost. Jo? Kdy vám se v hlavě začne honit, no tak podívej se, teď on jako spolupracuje tadyhle s Biskou, nebo spolupracuje s UONZ. Stačí, když jenom vnesou tu pochybnost a já se tady mám slíknout do trenýrek. Hejte se, já mám stejně jenom to, co mám na sobě. Jo? Já mám jenom to, co mám na sobě. O dům po rodičích, jako o dům, v kterém tatínek vlastně žil, staral se o maminku a tak dále. Ano, přišel jsem o jeho podíl, zabavili to exekutoři a jsem holá prdel, jo, doslova, jo, HP, berte to tak, jo. Až nás uvidíte v Rolls Royceu, tak můžete říct, dostal úplatek, Rolls Royce tady, podívej se, jo, protože my nemáme ani auto, my nemáme nic, chápete to? Nás nic netíží, jo. A proč bych se měl upisovat? Za co? Za co? Co by mi asi tak mohli nabídnout? Beztrestnost? Já nepáchám žádný trestný činy, takže nepotřebuji být nějaký usmrkánek, který se podepíše za nějakou beztrestnost. Já jsem byl na vojně 730 dní, jestli mi hrozilo za neplacení výživného 11 měsíců a tak dále. To jsou všechno podmínečné tresty, které vlastně ty podmínky. Já jsem od prvopočátku, co jsem začal v uvozovkách být rebelem, to znamená v tom roce 2008, okamžitě jsem se dostal do existenčních problémů. Okamžitě. To bylo ze dne na den. Okamžitě. Jeden den jsem promluvil v televizi, že tady odborový svaz Taxi Praha má mluvčího. Stal jsem se mluvčím odborového svazu Taxi Praha. Druhý den na Staroměstském náměstí byl dozor městské policie od 6 ráno do 10 do večera.
Hej? Od 6 ráno do 10 do večera. Kdykoliv ke mně přišel zákazník, který chtěl odvízt, přišli měšťáci, sebrali mě řidičák, občanku, techničák a seděli v autě a drželi to tak dlouho, dokud ty zákazníci neodešli k jinému kolegovi, který je odvez. Hej, tohle to trvalo 6 měsíců. Ze dne na den jsem byl bez koruny. Ze dne na den. Ze dne na den jsem byl v existenčních problémech a žil jsem jenom díky tomu, že jsem žil v prostoru, kde se neplatil nájem. Hej? Že jsme měli jenom to z ruky do huby. Já jsem na to zvyklý. Takže za co bych tady se upisoval? Já nemám 15 milionový, 10 milionový dluhy. Nemám. Hej? A když si vzali exekutoři v uvozovkách ten podíl po mém tatínkovi z baráku mých rodičů, tak už nemám ani ty dluhy. Nemusím se někde upisovat někomu a tyhle ty bláboli. Jestli tomu někdo věří, prosím vás, jestli je tady mezi váma pomocná ruka državy Čechoslovakia, věříte-li těmto pomluvám, dejte mi vědět, dejte mi vědět. A my jsme připraveni i v těch Olbramovicích, jsme připraveni ukončit naší, když bych to řekl, práci pro državu Čechoslovakia. Kdykoliv. Kdykoliv. Protože jestli to má dojít do tohoto stádia, tak ať to do něj dojde. Jestliže nevěříte těm věcem, který říkám, jestliže nevěříte tomu, co vám ukazujeme, jestli věříte těm pomluvám, dejte nám to vědět, dejte to vědět v Olbramovicích, dejte to tam vědět a my jsme připraveni v Olbramovicích odtamtud odjet a přenechat vám všechno, co tam je. Nemáme s tím problém. Protože na tohleto, víte, když bych to řekl, mezi taxikáři se ty věci řešily na ulici. Jo, někdy to bylo bolestný, jo, někdy to bylo bolestný, ale řešily se ty věci z očí v oči na ulici. Já na tyhle ty šťouchačky ze zadu, jo, hele, ten povídal tohle a ten povídal tohle. Když to bylo mezi náma, tak jsme šli a vyříkali jsme si to z očí v oči. Bylo to vyřešené během 20 minut, to bylo vyřešeno. Všechno řešíme z očí v oči na férovku. Ne, že tam jde 5 cikánů, jak se říká, pojď na férovku a venku jich stojí 5. Ne, na férovku, z očí v oči. Jo? A protože už je nám víc než 50, jo? Protože už se stáváme tím čela věkem, tak se nepereme. My už to vysvětlujeme argumentačně. To znamená, máme argumenty, které jsme přivezli do toho živého žlebu, který jsme tam chtěli ukázat a který jsme tam ukázali všem, kteří měli tu odvahu tam přijít. Jsou takoví, kteří nemají odvahu nám to říct z očí v oči a pomlouvají nás za bukem. Takže berte to tak, že toto naše vyjádření, toto, co vám teď říkáme, je myšleno, já všechny ty věci, které říkám, myslím smrtelně vážně. Všechny ty věci, které vám říkám, myslím smrtelně vážně. Jestliže věříte pomluvám, jestliže nevěříte tomu, co vám ukazujeme, je to na každém z vás. Nebudu nikoho přemlouvat, ani jsem nikdy nikoho nepřemlouval. To, že vám někdo řekne, že se s někým bavím a že jsem to do něj hrnul a tak dále a že jsem ho vlastně nutil a takovýhle ty věci. Víte, to jsou ty bláboly, jo? To jsou ty bláboly, když tam člověk není. My jsme do toho živého žlebu přijeli a je to od živého žlebu. Od živého žlebu nás pomlouvají agendy živých lidí. Jsou to ti, kteří tady propagují agendu živých lidí, kteří si tady berou, když to řeknu, do svých pus, bych řekl huby, jo, do té prosté huby, si berou sláva rodu a hned vám řeknou ve jménu Ježíše Krista, jo, a tak dále, a tak dále. My jim říkáme všem, že jsme žádné náboženství
ni měli. U nás ni bylo žádné náboženství. To jsou židozednářské projekty. Stejně tak agenda živých je židozednářský cizácký projekt. A vy všichni, kteří se teď budete sebeurčovat jako živí, my jsme vám včera ukázali ve videu, jakým způsobem se vyvazujeme my, přeživší potomci národů Československa. My jsme přeživší potomek národů Československa. A nemusím nikomu říkat, že jsem živej, protože ta agenda živých je zaregistrovaná u OSN. To, že vám říkají, my nechceme, abyste se podepisovali, to říkali i tam to je napsané, jo? I tam, když si pustíte na Telegramu, když se nám to podaří přehodit sem, tak to přehodíme i sem, dáme to tady pod video, abyste si tam mohli vyslechnout celý ty 3 hodiny toho, co se odehrávalo pod profilem Ruda Vávra alias Československo žije. Jo? Tam se můžete na všechno podívat, tam to všechno uvidíte, můžete si to vyposlechnout. Je to agenda, je to cizácká agenda živých, který jsou zaregistrovaní. Všechny důkazy jsme vám ukázali, všechny důkazy, to máte i tady pod tím, že jo, když bych toto nadzvedl, tak jsme vám to tady to máte, všechny ty cizáky tady máte, jo, všechny, který jedou v těch cizáckých projektech a projekty Československo, který jedou v udržení, oni jedou v udržení občana, protože to bude úplně jiný občan a tak dále. Takže jde o to, že jsme nikdy neřekli, že když máte pas, takže nejste. V těch registrech budete tak dlouho, dokud budete jenom za bukem čekat, co se stane. Máme spoustu, jakoby, když to řeknu, otázek, jo? Jakože 2 roky už nemám občanský průkaz, 2 roky vás poslouchám a nic se neděje. Proč se nic neděje? Protože proto nic neděláte. Protože sedíte tamhle někde za bukem, jo? Máte svoji soběstačnost, máte dostatek brambor, máte tam králíky, máte tam slepice, máte vajíčka, jo? Občas si akorát tak z toho důchodu na ten pás dojdete koupit mouku nebo chleba nebo rohlíky a tak dále. Takže se vám dobře žije a jenom čekáte, co se stane. Čekáte za bukem. A my se ptáme, koliko z vás, který říkáte, že se nic neděje, koliko z vás šlo s tou kůží na trh. Jsem tady, jo, žiju. Kdo z vás, jo, říkáte, to já ani nebudu říkat, protože bych byl za blbce. Proč byste byli za blbce? Proč byste měli být za blbce, když přijdete mezi lidi a řeknete, hejte se, tady všichni máte občanské průkazy, vy všichni legalizujete a vytváříte tichý souhlas těm politikům, kteří tady všechno rozkradli za 33 let. Proč byste byli za blbce? Nechápu. Jo? Nechápu, proč byste měli být za blbce. A ve finále, když to dáte na vědomí, máte plot, dáte to na plot, máte vrata, dáte to na vrata, ukážete to na svém autě, uděláte si polep auta, dáte na vědomí. Podívejte se, co dělají všechny politické strany. Volepujou si dodávky, volepujou auta, ukazujou to, co my jsme dělali před 12 lety. A víte, co se z toho stalo? Úsvit přímé demokracie. Zrada. Použili všechno, co jsme ukazovali. To použili. Ano, použili. Všechno, co jsme ukazovali. Začali si volepovat auta. Začali vyjíždět. První, kdo to byl Zeman, který vyjel s tím autobusem. Hej? To byl první, který napodoboval to, co jsme ukázali. Protože my jsme vylezli na střechu auta. Začali jsme mluvit na Václaváku. Začali jsme všude mluvit ze střechy toho svýho taxíku. Nikdy jsem se neschovával. Hej? Za tu taxikařenu. Nikdy. Víte proč? Protože jsem chtěl pořádek v taxislužbě. Chtěl jsem to, že když má někdo Mercedesa, tak má vyšší cenu, než když má někdo obyčejného Favorita nebo Felicii. Že když má někdo takovýhle auto, takže tam musí být rozdíl v ceně. Jo? To jsme chtěli přinést. Jo? Když nám obsadila Praha a město
obsadili nám tady ty stanoviště taxi, tak nám uzavřeli ten kruh, protože všude mohli jenom AAA taxi. Před letištěm AAA taxi, na Václaváku AAA taxi, na hlavním nádraží AAA taxi, všude AAA taxi. A vy, když jste někam jeli ze Staroměstského náměstí, tak jste si nemohli nikde stoupnout, museli jsme jet zpátky. Takže poloviční vytíženost. Psali jsme dopisy městu, dělali jsme všechno možné, začali jsme studovat zákony a když jsme zjistili, že máme právo tu cenu maximální navýšit o přiměřené náklady a tomu odpovídající zisk, tak jsme založili taxikářské odbory. Ano, založili jsme taxikářské odbory. Sloučili jsme taxikáře, který neměli radiodispečingy, neplatili tam výpalný, jak se dělalo, protože na to, abyste mohli být na dispečingu, jste museli platit 10 měsíčně a ještě přistavovat vozidlo zadarmo. Ale výhoda byla, že když jste jeli na letiště, tak jste si tam mohli stoupnout do řady a z letiště jet zpátky. Takže za 500 na letiště, za 500 zpátky. Já, když jsem byl nucený tam jet za 500, tak jsem tam naložit nemohl a musel jsem jet zpátky. Takže za 250 korun cesta na letiště a za 250 korun zpátky. Tohle dělalo město. Tohle to dělalo město. A co udělalo město? Celý ten trh, kde se vydělávala miliarda ročně. Jenom v Praze na taxislužbě miliarda ročně. Tak ten trh obsadili nadnárodní korporace, jako je Bolt a Uber. Hej, my jsme bojovali s taxikářema od AAA kvasničky. Všichni kvasničkáři vám to řeknou, že se se mnou bavili, že to respektovali ty věci, které jsem jim říkal, že tu změnu chtěli, ale pan Kvasnička vypnul na měsíc vysílačku a oni byli bez práce. Že měl pan Kvasnička na každém štaflu udavače, že když tam někdo přijel s vypnutým radiodispečingem, tak ho museli vyhodit, že ho nenechali toho kluka naložit a že tyhle ty věci dělali právě ty, kteří z toho měli ty prachy. Protože když máte 1000 taxikářů, kterým neplatíte benzín, neplatíte jim nic, ještě si od vás musí koupit vysílačku za 15 000, složit kauci 15 000 a tak dále. A vy jim dohazujete práci pod cenu a za to jste jim dali ty štafly. Tak tohleto výpalný, spočítejte si to, jo? 1000 taxikářů krát 10 000 korun měsíčně. Bez jakýchkoliv nákladů, protože každý taxikář hradil měsíčně vysílačku. Každý taxikář to všechno zaplatil pod AAA. Takže tyhle ty taxikáři okamžitě, jakmile se upsali pod AA Dispatching, okamžitě platili 10 000 korun měsíčně. A ty náklady na 4 ženský, který sedějí u telefonu, hej, a tak dále, nejsou takový výši. Proto si pan Kvasnička mohl na Slapech pořídit hotel, jo, a tak dále, motorový čluny a dělat bordel, jo, vy to tam znáte na těch Slapech, takže vy to víte. Takže tohleto těm lidem jsem šlápnul na kuří oko, protože tyhle ty lidi upláceli. A pak došlo k tomu, že mě namočili do nějakého, když bych to řekl, soudního procesu, který trval 5 let. Hej, 5 let mě odstavili od taxislužby, zabavili auto, zabavili všechno. Naškli mě, že jsem organizovaný zločinec, že jsem uplácel magistráty a ve finále jsem byl jedinej. Byl jsem jedinej, kdo na to nedal ani korunu. A byl jsem jedinej, který byl zproštěn viny. Ale to už se nikdo nedozví. To už vám aha a blesk nenapíše. Jo? Nikdo vám to nenapíše. A stejně tak teď. Jsem tady proto, aby se mohl každý občan svobodně, my říkáme svobodně, vědomně rozhodnout a ukončit bez jakýchkoliv škod občanskoprávně politický svazek. Šlapu jim na kuří voka všem. Všem jim šlapu na kuří voka. Všem jim vadím, protože oni vás chtějí zotročit. A chtějí vás zotročit podle nového světového řádu. A to jsou ty příběhy těch živých, to jsou příběhy námořního práva, to jsou cisácké příběhy. Oni vám tady vnutili, že musíte být živí, protože jste ztracený na moři. Podívejte se kolem sebe, kde tady máte moře. Kde je moře v Aši, kde je moře v Liberci, v Jablonci, v Brnu, kde tam je nějaký moře.
Ukažte mi to moře tady na našem území Československa. Proč jste ztracený na moři? Proč si tady dáváte nálepky ztracen na moři? Protože jsou to bláboli, do kterých vás vedou. To je ta skutečnost. Jo? Proč musíte někomu říkat, že jste živí? To snad každý vidí, kdo má mozek. Protože se potřebujou, abyste se jim upsali. Oni potřebujou vás sebe určit, abyste se vy sami dobrovolně určili jako živí. A pak mají tu správu nad vámi, protože je to úplně stejný, jako když nosíte ten Adidas, hej? Nebo nosíte ten Hugo Boss, nebo ten Marco Polo. Proto my nenosíme ty věci, protože my si vážíme svých předků. My se opíráme o vědomí předků našich. Proto to tady všude je. To je to nejvíc. Hej? To je to nejvíc. A to je to, co jim vadí. Já jsem zvyklý na to, že mě lidi pomlouvají. Já jsem na to zvyklý. Já jsem byl největší zlodějský taxikář, který neměl na složenky. Hej? Petram. Ano, Petrame, prosím tě, já mám teďko vysílání, ale já ti dám Marušku Plíškovou, jo? Už běžím. Už jsem zpátky, protože pracujeme na tom, aby se seznam pomocných rukou dostal na naše stránky opět v té verzi, která je aktuální, protože jsme měli pomocné ruky, které nepracovaly, které jako jenom byly, aby dostávali od nás ty, jak bych to řekl, ty skutečnosti, aby jsme jim posílali ty, protože každá pomocná ruka od nás dostává ty papíry, ty lejstra, ty listiny, hej, aby si to všechno mohli, jak se říká, nastudovat, aby měli ten pevný ústoj, když vám budou radit a podávat pomocnou ruku za državu Čechoslovakia. Takže já bych to tady ukončil, jo? Klidně se před váma v Olbramovicích slíknu do naha, můžete se na mě podívat, jo? Nemám s tím problém, žádný problém, jo? Může tam přijet si pan Dušan, aby obhájil ty pomluvy, které o mě říká, může tam přijet každý, může tam přijet Ruda Vávra, aby vám zdůvodnil, proč vás zavádí do agendy živých lidí, do OPPT, UCC, do těch cizáckých programů a projektů cizáků. Všichni tam můžou přijet, my to máme otevřený pro všechny. Může tam přijet kriminálka, může tam přijet zbyska, je nám to úplně jedno. A stejně tak k vám mluvím i dneska tak, jako kdyby dnešek byl náš poslední, kdy tady můžeme mluvit. Konec konců stream máme na 6 dní ještě, takže ještě můžeme 6 dní k vám takhle mluvit, pak už budeme mluvit bez streamu a tak dále. Takže všem vám přejeme krásný den, hej, a sláva rodu a dobro vám všem. Dobro vám všem. Dobro vám všem. No, rádia Čechoslovacký. Sláva rodu.